Takže čau lidi, opět vás zdraví Ismaren u našeho let's play ze hry Guild Wars 2. A jsem doprovázen Koranem, Hello, audience. Varzenem a Gromem, ale ty s náma nejsou na hovoru, takže můžeme vyrazit. Jo, a zapomněl jsi, že jsme na www. Takže War vs. War vs. World. Počkej, přestaňte se klanět lidi. Pojďte za náma, pane bože. Počkej, oni se ti pořád klanějí. Jsou fakt věrný, no. Věří v tebe. Věří ve vůli Oraj. To znáš, ne? To já nejsem, já nejsem Oraj. Ty jsi Oraj. já jsem sama smrt. Tak dobře, tak ty jsi sama smrt a já jsem tvůj... A víš, co se říká... No, a víš, co se říká smrti? Yep, not today. A kdo kouká na Game of Thrones, tak to určitě zná. Že jo? Každopádně dneska jsme tady, jak už jsem zmínil, World vs. World a opět tady hodláme zaškodníkovat nepřátelům z ostatních světů. Konkrétně tady máme nějakého si zoufalce, který teď momentálně dostane na budku. Počkej, ale to není člověk, ne? Je. Jo, no ten, člověk? Ten, ty vado, pryč. Jenom sám? Ne, nekoukej se dozadu. Fuck that shit like a bitch. Pane bože, ne, it's a trap, jak by řekl admirál Akbar ze Star Wars 5. Vlastně to je jediný, co řekl. No to je pravda, ne, on tam měl ještě přece ještě ten proslov. No. Nebudem to řešit, každopádně ještě z pravý strany, aby to nebylo málo, po nás jdou raptoři. No raptoři jsou smrděj. Říkej, hele, pozvi toho Aglana, on s náma jde, ale koukám, že... On zapomněl dát reprezent. On je s námi taky v guildě, ale jak si asi smatneš. Invite to party, už jsem invite, no zoufalce. Tak jdou, jdou pořád za náma. Asi jo. Ne, už za náma nejdou, halo lidi. Halo, konec ústupu. Já už to zkoušel mu to říct. Zkoušel se píše ZZ. To je jedno. Každopádně, já vůbec nemůžu, jak se to hraje, já úplně špatně mačkám klávesy, tyjo, špatně se otáčám podobně. Vítám. Jako lidi samozřejmě Koran to předstírá, on je pro v Guild Wars. Jo, já jsem v Guild Wars super pro. Já s ním tak hraju, jakože prostě tu hru vůbec nehraju a že vlastně, hele, invadři, dva, jenom dva, přepadneme. No ale oni jsou u věže, vole, takže radši nic. Jo, a to je nepřátelská věž, OK. Jo. Ale jo, to je, ne, to je nepřátelská i pro ně, no, takže... No jasný, no já jsem to myslel takhle, jsem to neřekl. Jo, my jsme tady vlastně jakoby tři servery jako jmenou, tři frakce. Počkej, my ho musíme killnout. No jasně, teď bych radši se you don't say. Teď jsem to právě chtěl říct, no. Spomalte ho někdo. Já se musím dostat vůbec jako na to, víš, na dosah. Sakra, teď jsem out of range, die, bitch. No ve vodě ho dohoníme. Moha. Čekej. A hele, už na něm je hrob. Je po něm, je po něm. Chill. No a teď ho musíme ale domakat. Neboj, teď jsem mu dal smrtící ránu a další smrtící ránu a doha. A do ní, hele, jo, on to nedá, víš co, on si začne nahoře healovat, ale my mu dáme takovou čočku, že to. Každopádně, komu z nás se to počítalo? No to jedno. Nevím, pod vodu to nejde. Tak počkej, proplaveme tady skrz to jezero a půjdeme napadat ty kempy tam nahoře, protože takhle nemáme jinak šanci. Tak zkusme nenabrat ty crate. No jedno, proběhneme. OK. Yeah. Leave me alone. Tak určitě. Oni jsou hrozně otravní, že oni omračují a házejí ty sítě. Jo, to ano, to je hrozný. Jakoby, když máš ty velký level a někdo má jakoby menší a úplně v pohodě bys ho dal a chceš to jakoby rychle proběhnout, tak sakra, teď jsem na ní zautočil. Tak je jakoby vždycky úplně hrozný, když že někdo to, když tě zpomalí, tak je to až jakoby otravný. Protože ty víš, že bys se úplně v pohodě dal, ale prostě chceš to proběhnout a oni ti takhle začnou prostě stanovat a podobně. Ne, že oni by začali stanovat jakože se stanama, ale stan jakoby stun. A také, já to chci říct. Začali by stanovat, man. No oni jasně. You are a remarkable player. Again, what do we say to the god of that?
On to není bůh smrti, on je to jenom smrt, myslím. A to je jedno, No, oni to říkají jakoby tak, jako. On s náma jakoby, furt jde. když, no jasně, když jakoby to říkal Bohy, tak říkal God of Death, ale když jakoby on jakoby umřel, jako ono tam přesně není vidět, že oni ho zabili. Já myslím, že neumřel, že zdrhnul. No zdrhnul, on by podle ně nezdrhnul, na to ten její cvičitel byl až moc jakoby cool. Ale jako myslím si, že toho Lannistera by dal, kdyby měl normální meč. Ostatně jako ty Lannisterský, jako prostě důstojníci od Lannisterů jsou úplně hrozný, protože oni vždycky vlastně přece pošlou úplně všechny vojáky, že jo. A sami vlastně jsou na koni, nebo se jenom koukají a tak, ne. To bylo tenkrát, jak byla Arya přece, nebo Arya byla s tím cvičitelem, který jí bral jakoby na zeď. A že jo, to víš, ne, jak vlastně ten důstojník vlastně celou byl na tom koni a až pak mu prostě jenom prohnal ten meč míchou. A tak já jsem se teď trošku zakoktal, protože mluvím hrozně moc rychle, chci to hrozně rychle říct, aby jsem tady moc nezdržoval. A občas se mi stává, že koktám, takže já se vám za to určitě omlouvám. Že pán, zkusím to nějak vylepšit v průběhu videa. To víš, ne, já mám občas takovéto dny. No, když se zhulí, tak pak už to je. Jo, přesně tak. Každopádně nehledejte v tom jakýsi druh demence, je to vlastně jenom, to je vlastně jenom druh projevování člověka. No, vlastně tak zhruba. Je, ten guilt claiming toho bychom, jo, ty jsi se označil. Taky, že ho musíme sundat. Já jsem blbeček, to já, jo, já se hrozný. Dobrý. Ten dostane čočku. Jinak pokud tento video bude dřív než video, který vydám potom, tak se samozřejmě můžete těšit na nějaké video z Minecraftu, jako moji fanoušci, a hned vám řeknu můj zážitek z točení. Točil jsem video, kde jsem probral asi 6 úplně důležitých témat. To video mělo 30 minut a něco jsem porobil v singláči. No a pak jsem zjistil, že jsem neměl zapnutý mikrák. Takže takhle. To bylo dobrý, to jsem Koranovi zavolal, jestli půjde, nebo teda napsal, jestli půjde natočit něco z Guild Wars. Tak on že jo, a když to, tak... No, tak jsem řekl hodně z prostých slov. Takže kdyby tam toto video bylo dřív než to, co tam dám já, tak víte proč. Tak jo, jdeme dál. Vydáme se na západ do vzdálené země Kalimdor. Tam ne. To ne, půjdeme. To bychom běželi hodně dlouho do Kalimdoru. No ale máme sebou Groma, takže. Fakt. Grom.cz. No, to je jeden týpek z naší guildy. Grom to byl ten brácha to trola, ne? To byl ten, no ne jako, troll, jako troll, ale trol. No, prostě ten jakoby, no, jakoby oni si tak říkali bratře, že jo. To byl asi stejný brácha jako třeba Megatron Optimuse. No. Počkej, oni nebyli bráchové jako opravdu. No on teda byl trošička to jiný konzistence jako oba, že jo. Troll byl velikánský. Navíc to nebyl Prime. Megatron nebyl Prime. No počkej, ty mluvíš o něčem jiným, já mluvím pořád o Warcraftu. No hele, ten Grom Hellscream, co jsem četl k tý knížku, tak on že má prostě svůj, měl vlastní klan, tyjo, já nevím jak se už jmenovali. By the way, si pleteš Sentinela taky, to byl Sentinel a Optimus. Sentinel, Prime, Optimus, Prime, no bylo jich víc, no. No, ale Megatron nebyl Prime. No teď říkám. No. No to je jedno. Jsem říkal, že nebyl Prime. No ale ne, ten Grom, ten měl svůj vlastní klan a Troll, že jo, nebo Troll, ten byl náčelníkem původně klanu Frostwolf a potom, že jo, náčelníkem Hordy. Následně. Jasně, ale no. Tyjo, toho Hellscream asi fakt nespomenu. Já se nespomenu, já vím, že on jakoby byl trošička to... Trošička to i spojené s tím prostě s tím názorem, že orkové byly vlastně lepší rasa, když byly spojený s démonama, ne? Proto vlastně v pár misích bojuješ s trolem proti Hellscreamovi. Takže on je posedlej, no. No a na konci prostě trojky ho mu přece tu jeho duši musíš chytnout do takového kamene a tím ho vlastně očistíš. No a potom po té kampani on vlastně umře, protože jste zabili toho. On zabije toho, no. Toho velikánskýho zlýho, no. Já nevím teď česně, jak se jmenoval, nějaký Galit, ne.
nevím, fakt netuším. Makteridon. Makteridon, nebo jak, nějak tak. Každopádně mi padla něco mi padlo. Měl úplně hustý hlas, asi tak ten hlas, co tam mají, tak asi tak mluvím, když si dám na svých sluchátkách nastavím démona. Každopádně, no škoda, že už se nerovím, co jsem to dostal, no to je jedno. Já vím, no, já teda jsem nehrál s původním jakoby dubbingem, protože jsem byl ještě malý, když jsem to hrál, ale hrál jsem to s českým, no. No já taky s českým, jsem právě malý, to byla pro mě úplně taková srdcovka, to je i pro mě dneska, jako sice WoWko jako nemám rád, ale Warcraft, jo, to si vždycky rád zahraju. Mně WoWko nevadí, já ho nemůžu hrát, protože nemám tolik prachu jakoby na to, mě jakoby vyhovuje Guild Wars, pokud se mi neseká, pak teda Sevator. Ale jako by, že by jsem byl zaměřený na jednu hru a tu hrál pořád, tak to asi ne, jako. Myslím, když mám náladu třeba i na Minecraft nebo něco takového, tak se ho klidně i mimo záznam jakoby zapařím, že jo. No to je docela fajn, že jo, občas. Mm. Tak, teď jsem probrali téma Grom, Hellscream, Warcraft, Troll. Kalimdor. Kalimdor. A to vše v Guild Wars 2. Epic! No? No nic, no. Hele, pozor, Invader! Shoit? Ne, Defender, sorry. Defender. A je to Mesmer, tak pojď. Jsme 4, jo. Ježiš, ten bude ale nudnej, ale hrozně. To si zblíznem jako malinu. Ježiš, chudá, aktive, ten dostává! Ne, pozor, to je klon. Teď pozor, jo, hele, tamhle. It's a trap! Ne, to ne, to zas ne. Ty, ne, kovňa, tak kovňa, to kovňa, asi přežije. Ostarc. Ne, takový kousek. Jo. A oh, to pane, bože, víš, kolik mu zbylo? Já ne. Fakt malička to. Jo, ne, snad. Já vím, hodně malá. Já jsem tady právě ještě střelil mým posledním útokem. Tak jako teoreticky bychom mohli jít na ten stůl. To není kýpa, ne? To je jakási jenom vesnička. Tohle to je kemp, tak to je v pohodě, ale jo, tamto, co tam je, to už je jejich základní lokace, tam jsou i nesmrtelní. Jo, a jo, vlastně jo. A už je zpátky, bastard. A teď už se odsaď nedostane. Chudá, ne, to byl klon, it's trap, aby, ježíme stoudy, tam aby tam už měl být. Musíš ho označit, no. Když označíš ho totiž, tak pak ho můžeš takhle hrozně vytrolit, protože on pak už si může dělat, co chce, a už se toho prokletí nezbaví, sakra. Kde je? No je tamhle. No zůstaň tam, kde si zkus trochu ustupovat, jestli bude chtít utíct. Ne, on nemůže utíct. Koukej už je po něm. A on si bude dělat ještě klony teď. Jak všichni najednou. Aha, tak nedělal, no. Dobrý. No nic, tak jsme zabili jsme Defendera. A jo, to už je i startovní lokace. Ty jo. Hele, a my jsme červený, ne? My jsme zelený. Jo, takhle, sorry, my jsme zelený. Tyjo, my tady to lidem ukážu. No, Ring of Fire vyhrává, vole. A jo, ale jakoby ta jenac na tom Black Tide Borderlands. No tak to je jejich domovský svět, co bys čekal. Koukni se na mapu. Koukni se na mapu do našeho, pak něco říkej. Ty jo, máme no. Eternal Battlegrounds máme docela dost. To převládáme. Máme jakoby úplně tu nejhlavnější pevnost v Eternal, no. To je taková. Taky obrovský hra, ten je mnohem. Ten má snad 3 brány, mám takový pocit a hrozně dobrou obranu. Vy jste mi utekli. Aha. Víš, co by se mi hrozně líbilo, já nevím proč, ale prostě já jsem trošku ujetej na taky ty kravenky jako mount, ne? To bych taky chtěl, ne? Prostě já si myslím, že ty vyváři toho Guild Warsu by mohli udělat fakt dobrý, ty mounty. Určitě, já myslím, že to přidají. To by mohli přidat, to by prostě tu hru fakt zvedlo, protože takovouhle kravenu na tom se hodně lidí stejně ulítlej. Nebo aspoň třeba ve městě by to mohli mít. Víš? No, vlastně no. Víš, no. Prostě nějaký třeba Swift Travel, ale tak my tady máme, že jo, takový docela nereálný teleport, ne? Jo, máme takový ty teleporty. A oni ty teleporty jsou hezky rozmístěný, takže většinou nemusíš. Jako jsou hezky rozmístěný, ale je reálnější prostě přejet na nějakým dráčkovi, než prostě se teleportovat. Já myslím, že jo, něco jo, asi dělají. Ale tak ono, to máš všude, že jo, ten Swift Travel, to máš ve WoWku, to máš ve Sevatoru, že jo, to prostě klikneš na skill nebo na nějakou věc a to tě automaticky portne do Orgrimmaru nebo ve Sevatoru, tě to, že jo, portne taky někam. Takže vlastně to máš všude. Akorát tady je to vlastně primární jakoby způsob přepravy, no.
No, na tu věž si moc asi netroufám. Je nás sice pět, ale... To je docela hustý ten stona. Tu věž, ale ona se v pěti dá dát, ale museli bychom jít, myslím, že kdybychom byli všechny osmdesátky, tak by to šlo. A navíc, máš beranidlo? Not really. Já ho mám v tom v bance. Aha, já mám dva katapulty nebo balistu, to by ještě šlo, no, ale beranidlo je samozřejmě nejlepší. No, jasně, no. Pokud by to nikdo nebránil, tak bychom to vzali v pohodě a zdá se, že to žádná gilda nemá. Ale tady je docela velká skupina našich. Au, ty jsem se dospát. Zabírají kemp. A to píše někdo tobě na Skype nebo mě? Nemožný, že mi někdo píše. Čekej, já to jenom přepnu. Mirek Kra... Jo, sorry. Pane bože! Ne. Řekni, pane bože, císaři. Ne, for God's sake! Pane bože, kill me right here right now! Počkej, pojď sem. Pane bože, no to snad ne. Ne, já ti to musím říct až pak. No povídej, no. Musíš to udržet. A teď všechno ne, to... Ne, já ti to musím říct. Psal mi Krav. No. Psal mi Krav, že si mám zajít na Dynmapu a najít si, kde chci bydlet. Samozřejmě lidi ve videu, tohle nemá žádnou spojitost s Minecraftákem ani s Minuj. A ne, Dynmapa je vlastně... Jo, prostě to je jenom nějaký copyrant, jo, jasný, fake. Ne, tak jim to řekni. Pane bože, počkej, ale tak, hele, zabijete tam něco. Ne, pojď to děláš, hele, pojď. Řekni mu, že sice je to král, ale můžeš čekat, ne? Pojď, vole, pojď. Jo, jdu tam. Jdem. Jo, počkej, já ještě musím nasat ten nick. Tak. Jo, teď tady zrovna Varzen zmínil, že škoda, že v Guild Wars není následování hráče. To by vůbec nebylo špatný. No. Hele, God damn it, pane bože, to je úplně něco neskutečného. Řekni, pane bože císaři. Pane bože císaři! No, hele, jak mu to jde? Počkej, pane bože císaři, to bylo v tom, ne? To bylo v taxídu. Ne. Ne? Jo, bylo to v taxídu, ona ta ženská mu říkala císaři. No to je jedno. Tam hraje Jackie Chan a oni tam mají jakýsi milostný pomník. Já s tímhle to vůbec nesouvisí, teda u mě ne. Nic, fail. Každopádně teď jsem napsal nick a mám si najít, kde chci bydlet. Ty vole! No dobrý, tak ale nejdřív najdeme nějakou jejich pevnost a dobijeme, jo? Jako podle mě to ještě není jakoby přesně, že by mě tam jakoby vzal na pořád, ale podle mě se jedná o nějakou zkoušku. Víš co, aby jakoby všichni měli stejné možnosti, že třeba natoč jeden díl s Majnou, ne? To pro ně takhle bude. Ježíš, má takový hromadný orgie tady. Yeah. No a tak už jim to řekni, protože lidi možná jsou trošku... Řekni no, celý příběh. Říct celý příběh. Takže celý příběh je o tom, že v minulém náboru na Minuj jsem se dostal sice do výběru, ale už bohužel jsem se nedostal dál. A Krav mi jakože řekl, že budu mít jakési plus do příštího náboru. A sorry, teď jsem se nadechoval. A teď mi jakože napsal, jakože mám jakože to plus, bla. A já jsem mu jakože napsal, teda vlastně velmi napsal a dal mi na sebe Skype. On teď činí budou žít Skype, ale to je no. Dal mi na sebe Skype, ten si prostě psal a teď mi napsal jakože... Počkej, nezmí, vlastně on si nepředává ty ostatní lidi, dobrý. Dynmapu mi jakože poslal. A že prý sám najít místo, kde bydlím. A tohleto... Jestli pak uvidí, tak mě asi zabije, protože hele, nechceš vystříhnout tu část s tím, že mi dal Skype, vlastně najde, co? Já se zeptám. Tak ale jasně, když tě bere na Minuj, tak... Jo, jasně, chápu. No já to když tak vymažu, nebo to ani nevydám. Ne, to vydám. By the way, já tady jenom si trošku chci z toho vylepšit inventář, co to zase mám zakrabeny. No to teoreticky bys mohl. Vyndávajte si z inventáře. Taky prodej, ne? No, na aukci.
Teď ne. Tak, tak to dělám. Já jsem, jenom dal to, dal matroš do toho. Do toho, you know what I mean, do banky. Hele, by the way, jak už to může být dlouho? Já jsem teď úplně štěstím bez sebe a úplně jsem zapomněl, že natáčíme a chvíličku jsem si myslel, že spolu normálně... Já jsem si říkal, že jsi na to na zapomněl, no. Každopádně tohle je taková má první reakce na to, že no, vůbec... No, zkusíme se připojit k nějakému velkému dobývání, třeba aspoň na věž a tím bychom to mohli ukončit. Jo. Že myslím, že s tebou ty bys to díl nevydržel, než aby si začal blábolit o tom, že jak jsi šťastný. No hele, vlastně právě jsem poslal Krafáka, jakože, sorry, teď otočím Guild Wars 2. Takže jo, hrozně se těším, až mu napíšu, tyjo. Ne, jako kvůli Krafovi, já přece nejsem žádná náružová faninka, tyjo, prostě vůbec. Vůbec, mě to no, nezajímá, mě to nezajímá, prostě. No, docela si tak zněl, jako. Lidi, napište do komentářů, jestli si taky myslíte, že tak zněl, že jo? Určitě tak zněl. Tu reakci pak chci slyšet, jo. Porovnáme to s nějakou reakcí třeba... yes! Compilation. To je jedno. Tam můžeš dát pod to nějaký hudební ten kontext. Třeba halleluja, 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 halleluja. Co? What the fuck? Co mi neřeš, že to je? Teď už ho tam nemusím dávat. Ty takových mobů tady. Lol. Jsem úplně zapomněl, protože víš co, v tom subwooferu to prakticky nemusíš na sebe dávat, teda musíš na sebe hrozně dávat pozor. No, já tady asi taky, protože jsem mrtvej. Ty vole, víš, ty dva dole, děláš si... Ne. Nedělám. Ježiš, já už jsem oky skoro dole. Mám ono těch krajty tady teda. Hlavně my jsme se natáhli ještě to. A tady mi někdo. Call me maybe. So call me maybe. Že prej má... No dobrý zase. This is crazy, and here's my number, so call me maybe. Ok, dobrý, autorský práva ti nic neříká, jo? Ne, vůbec. Ne, sorry, já se omlouvám, každopádně, ne, to asi nebude nikdo zkontrolovat, ne, konkrétně jako, že prostě zpívám tu písničku, to oni nezjistěj. Tady si můžu zpívat dál. Ne, prosím, je to hrozný. Řekni, co jsi chtěl říct. Já jsem to zapomněl. Hele, jo, že ten Call Me Maybe má pět těch věcí, teda čeho, pět Battering Rams, on to zmiňoval. Tenhle ten. Že má beranidlo. A asi někam jde, tak jsem chtěl vědět kam, ale už nevím, ztratil jsem ho. Zkusíme jít tam k té modrý věži, vypadá to, že tam asi šel tím směrem. Yep. Sure. Indeed, jasně, samozřejmě, Roger Dead, yes, a tak podobně. S tebou se to teď vážně nedá natáčet. ne, tak já jsem jenom rád, to náhodou tomu videu určitě pomůže. No, ale spíš jenom tím jménem Majnuj, ne tím, co tady děláš. A ne, já jsem úplně v pohodě. To je úplně normální kování, tak my prostě úplně normálně si s Marianem hrajeme, že já se tady prostě zpívám a hraju a koukám na něj a tak podobně. Fuck. Skalk. Kill him. Hele, what do we say to the God of Death? Not today. Takže what do we say to Minecraft? Not today. Ne, padnou, spíš. Já jsem rozmej. Ne, Minecraft, jako bys měl říct. Na můj kanál. Tohle musíš říct jako, jo, jasně, vždycky, všude, kdykoliv, kdekoliv. No jasně, no. Já bych to moc nedobýval. Hele, prosím tě, tady je... Fuck the police. Ale jo, tamhle je balisto. Balisto. Jo, beranidlo, ale tady není, necháme to vypáčit. Jo, vypáčte nám to, ale to je těch modrých, víš, takže nemůžeme mít. Hej, biač? Jo, to je jejich všechno. Jdeme tak domů. S ničím. To ti nic nedá ani. Fuck the police, ne, ale jim jo, tak... Jo, tenhle ten chlap říkal, že má... Ne. Rychle, retreat! Pozdráme, dělej. Takový ambush. Tady, tam tudy bych bej tebou neběžel, ale dobře. Proč? Protože tam je jejich základna. Ale fuck the police. Asi je po mně, hleď. No. Ne, už mě nehoní, takže v pohodě. Všechno je v nám prostým pořádku a... Ten jeden z nás už umřel. Fakt tam neběž, fakt tam neběž, je to jejich hlavní základna a oni jsou tam nesmrtelní a mají tam obránce, který dávají hrozně velký damage, který tě zabijou. Legendary Defender, to jsou ty fialoví. Mhm.
Jo, tak to mi stačí vždycky tak jeden boss a je po mně. Takže nic. Ale jo, ještě žiju, takže to je také dobrá znamení. No a dobijeme ten tábor. Kojot. To je hustý. Chvíličku to vypadalo, že jakoby běžejí za tebou, jako pod tvým vedením třeba. No, takže, když dobijeme tábor a budeme v pohodě. Já si myslím, že akorát nabíráme další 50-minutový video. Já se chci viewnout. Jo, dobrý. Taky možnost. Je, já tě vidím. Jak? V tom ne. You know what I mean. Ve vistě. Prostě tam najednou takový pohled a tyru a Ismaren prostě běží, to je úplně epický epic compilation of Ismaren speed, fakt teď jsem úplně zapomněl a tenhle. A Rose vám zkázu. Ale pomoc, fialový. Co? Jaký fialový? Jdou po mně. A to nejsou fialový. Ne, ale jsou to nějaký nepřátelé. Jsou bronzový. Modrý jsou, ne jako, já myslím fialový jakože fialová strana, prostě fialový svět. Jasně. Sure. Tak. Zničme to, rozbejme to, utlučme to a nakonec to zaškrťme a znásilníme. Je po mně. Hele, zvedni mě. Pak do polis, asi umřu. To, tady je Defender. Hele, já jsem ho neviděl. Přísám. To je jedno. Hele, já bych asi dobíhal hodně pomalu. Hele. Ne, dobrý, já jsem se lek. Konsamport. Teď tě pomstím tě. Konsamport, no? No k tomu, k tu tý naší základně. To je asi dost daleko, ne? Tyjo? Ne, to je hned tady u toho. Ej, nevidím. Já už ji vidím. No nic, no. Tak jo. A on tady píše, že vezmem tower. Tak jdem. Au, nech mě bejt. Leave me alone. A oni se trošku taky zapojou. To jsem velice... na tom byl bez života, no. Já se tím napiju kofoli. To je důležitý. To je hodně důležitý. Právě ti tady ruinuju celé video. To nechtěl říct. Třeba to bude úplně nejvíc Eber epic video, prostě rating jak prase a tak, ne. Hele, kde seš? Pořád jsme v tom kempu. Jo, tak já tam běžím. Jsem vám v patách. A... Trošky, tak já tady prodám věcičky. A neuděláme náhodou velkou obléhací akce zítra? No, právě že teď... on psal, že půjdem na věž a to se dá dobít celku rychle. A jo, tak dobře. No jestli tenhle tento furt plánuje, já tady jsem teď vedle něj, víš. To už mám 9 goldů, tyjo. Jsem hrozně dlouho neprodával, víš. Je, tepe krásný prostě, když... Ale další invader. Mě hraje prostě soundtrack z mého dětství, protože já jsem nad Guild Wars 1 prohrál celý moje dětství. A prostě ten soundtrack, to je prostě... Je, on je nesmrtelný, no, tak to nic. To jdem pryč. Screw you guys, I'm going home. To je prostě, kdyby ti mamka zpívala písničku, kterou ti zpívala, když jsi byl malý. Tak pro mě je tohle to Guild Wars. Guild Wars je to je mamka? Jo, ne. Není. Guild Wars je písnička, kterou mi zpívala moje mamka. Nebo respektive ne. ArenaNet. Jo. Ty lidi z ArenaNet jsou tvoji rodiče, o? I am your father. No. No spíš, já myslím, že spíš u tohle by to bylo yes. Yes, no já asi. Asi no. Tak pokud to teď někdo pochopil, on nemůže říct, že to někdo nepochopil, ale je to ta klasická část. Doha, jedeme domů. Okej. Okay. Ne, počkej, pojďte sem. Já už tam běžím. No ke mně jde combat healer. Hele, proč, když tam jsou 3 nepřátelé. Jich tam 5. Ale oni jdou jakoby potom. Tak co jim pak jít dozad?
No to jo, ale no, oni jdou do mě, ale. Já potřebuju celou skupinu, jako já nepotřebuju tebe jenom. Jo, už jsme tady všichni, tak OK. Takže označuju target. Ej. Tak já dám tečka, abych ti mohl asistovat. Je po něm. Daj, daj, daj. Zdrhá, zdrhá, zdrhá. Ne. On se nějak, jak si healnul. Malečka. To var, ne, ranger je to. Umře, umře, určitě umře, protože teď vás tam víc, že? Já už ho dodělám. Jinak by the way jsem si koupil nastavku Superior Sigil of Bloodlust, je to úplně výborná věc, která vám prostě za každý kill, který dáte, přičte 10 power, dávám tu tady takový buff, jak vidíte, a maximum je 25. Jste si úplně určitě říkali, co to znamená, že jo. No právě, maximum toho je 25, takže celkově máte 250 power plus. Samozřejmě, když vás jakoby schodí na zem, nebo umřete, nebo se někam portnete, tak se to zruší, ale... Jako, ale asi bychom jako spádný MMOčka, že měli označit target, ne? Jo, on je označený, tady ten zoufalec. Buď seš zpomalený, nebo... A nebo hrozně, hrozně, hrozně nadšenej. Ale jo, to už umlátíme, jako to je v pohodě. No tak jasně, on to bylo v pohodě celou dobu, jako, ale... Reinforces! Oni to mají posily, takže aspoň umlátíme tady ty, než umřeme. No, umřeme. My neumřeme! Teď přišel jeden, vole. Okej. Okay. Tak nic. Tak ní. Umři. Invadere. Invadere, umři. Tak. Finish him! I see you dying. Suckle. Tak. Je finish po jednom. A je po druhém. Teď z nich budeme mít akorát farmu, tyvo. Chudáci, chudáci. Hele, tamhle to ještě chytnem. Hele, call me maybe. Yeah. So call me maybe. Ne, ne. Hey, I just met you. Tak se jmenuje ten chlap, chápeš? Ono ti to ještě nedošlo. Jo takhle, já myslím, že chceš, abych zpíval. Kdybych chtěl, aby si zpíval, tak bych řekl něco jiného, třeba Game of Thrones. I když třeba zpívej. Jo. A tohle už jsou autorský práva, jak prase, to nedělej. Ne, nejsou. Já jsem tu hudbu jednou schválně dal do videa. Ano, jedno moje video je označený, jakože porušuje autorská práva. To video, pod který jsem napsal, I don't own any of features of this game. Nebo takhle nějak, prostě, že ne, prostě I don't own, jakože nevlastním any features of this game, prostě nic z toho nevlastním. A no, oni mi to označej, no to bylo ten Star Wars, ne. A bylo tam taky ten klasický ze Star Wars. A oni mi to označili jakože, jakože to jsou autorský práva. Tak se nediv, je to Star Wars, tak se nediv, ne. No jasně, no a tak. No tak, taká perlička. Tak co tam dělají tamensti, já tam trošku skočím a udělám tam trošku peklo. Tak. Hele, řekli jsme, že dobijeme věž. Neučinili jsme tak? Ne, ale víš co, vylezeme tady někam nahoru hezky, třeba tamhle na ten mlýn, když na něj se nedá vylíst. No. Dá, koukej, mrkej. Nedá, fakt plně ne. Prostě big, epic, parkour style, leka, tak nic. No jako k němu se dá dolíst, je tam je taková plošinka, po který se trochu dá vylíst, ale úplně nahoru ne. Ale on nás furt otravuje s tou věží, tak jdeme s ním. Oh my god. Ale zase aby to prostě nebylo hodinu a půl, já než bych s tím já ne, nějak... Ne, to ne, on má pět, doufám, že všichni máte zásoby, máš zásoby? No, měl bych teoreticky mít, jo, tak mám. Tak si koukni. Já nevím, kde se to vlastně dozvím, já jsem nikdy ve VVčko nechodil. Nahoře? Supply for building siege and repairing structures, to bude asi ono, ne? Jep, máš jí 10? Jep. OK. A teď už moc nevyhráváme, tyjo. Call me maybe, už ho vidím. A už mlčím. Hele, moskýto. To je komár, ne? Moskýto. No. Komár, no nějaká váška, nebo jestli taky jo. Mm-hmm. No tak vypadá. Hele, a za call me maybe jde pudding. To pak jo.
No fakt, fakt je to pudink, to není nějaký můj výplot mé fantazie. Já vím, že? Jdem jim zaklepat, tady píše Varzen, jdem jim zaklepat na vrátka. When the dead come knocking, to jo. To byl jeden díl z toho, z Walking Dead. When the dead comes knocking. Tyhle, ty, to by vlastně nic neříká. Autorský práva, co? Je, tak to, to není autorský práva, že jo? Když řeknu when the dead come knocking, tak to znamená prostě, že jsem řekl, když jdou mrtví klapat. Okay. Jak, jako autorský práva, nevím, no. On jako když to zpíváš ty, tak to není zas tak hrozný, ale to, ne, to nejde, to je úplně jedno vlastně. Možná když zpíváš jenom malou část, tak asi. No jasně, no. Jako kdybych tady asi přespíval celou písničku, dal si k tomu jakoby ten pod, já nevím, jak tomu říkat, tu hudbu, no. Ten podcast, prostě, ne, prostě tu hudbu, no. Jako, máš jo písničku, frajerka zpívá, potím je tu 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 tu. No dobrý, dobrý, jo, dále, jo, okej, okej. Chápeš mě, ne? To je taky ten prostě ten hudební pod ten. Ale stav. No, teď prostě přichází do pusy na počta, podcast, jo, podpesenka a podobně. Ty vole, takovej boh, ty jo. Postav okay. To beranidlo. Počkej, já to mám postavit. Dead object is already being controlled. Vždyť to beranidlo je už dávno postavený. Ten druhý. To je beranidlo. On postavil, vidíš ten, prostě ten build site, ty základy? Vidím, může vidět. Build. Jsem frajer. A on se myslí jako, že když má beranidlo, takže je komandér, jo? Tak dobrý. Tak to teda nevím, jako. Tak. No nic, vy zůstaňte bojovat, já dojdu pro zásoby. Co nám to jde? No a zůstaň tam a boj. Když tak, kdyby nebylo beranidlo obsluhovaný, tak ho obsluhuji. Jo. No, když je víc lidí, že jo, tak můžeme to postavit všechno a takhle nás docela málo, tak si potřebujeme zaběhnout pro zásoby, aby jsme mohli dostavit to beranidlo druhý. Takže já myslím, že to za chvíli budeme mít doničený, dobitý. No, takováhle větší skupina je úplně super. Za první získáme mnohem víc influence než to. Za druhý máme to. Jsme mnohem silnější, tohle. Mhm. Vidíš, mlčím. No, tak vidíš. To je super. To jenom protože jsem pil. No jinak, kdo se těší na 30. března? Proč? Jo! No, ne! Jsem všechno vyspoileroval. Já jsem to chtěl třeba říct jako, tak a co ten den bude? Ha? Řekněte mi to. Tak počkej, tak já se tam, co bude, pane bože. Já vím, že to taky jsem se teď na něco těšil, ale teď už si nepamatuju co. Jo, to lidi nevíte. Nějak tenhle měsíc, 24. snad vyjde v Evropě, v Americe už to je, film Company of Heroes. A je to založený, to mě nezajímá, je to založený na sérii od Reliku, Company of Heroes, určitě jste to viděli, jak jsem to hrál. A no, jako nebude to přímo na té příběhové linii, co tam to kompany má, bude to nějak, budou tam snad stejný postavy, nebo měli by tam, nevím, měli by tam snad být a bude to nějaký tajný zbraní, co tam Hitler slíbil lidu a dodržel to prej. Vypadá to moc hezky. Těším se na to. Jo, taky určitě. Tak. Hele, už je skoro po té bráně. Go! Charge! For the Emperor! Teď jsem možná nějaký porušil práva. To je jedno. To je jako když Tyrion řekl they are brave men knocking at our door. Let's go kill them! To víš, ne? Shit! No jo, určitě. Nevím. Možná jak jsem tam naběh sám úplně ze začátku, tak to asi nebyl moc dobrý nápad. Ty jsi mrtvej. Ne. Málem jsem gebnul, ale tak já dokážu přežít, jo, jsem nekromancer. Já teď tady bojuju s dvoma veteránama. Sám. Jdi do toho, jdi do čempiona. Forever alone. To je nějaký čempion. No, to je ten, který ho musíme zabít, aby jsme získali věž, víš. Fail. Epic fail. No nic, jdu tam. Ty jsi to hodně dlouho nehrál.
Já jsem to dnes to nikdy nedělal hlavně, takže bych to ani nevěděl. Víš co, protože já mám docela dost slabý komp, takže ty VVVčka jsem moc nechodil, že jo? A teď to docela jde, nevím proč. Tak je nás tady asi 10 maximálně, víš co? No, asi tak, pohodě. Když je 50 lidí dobývá kýp, tak se to seká. Tady by to mohlo skončit, tak tady prostě koukáme. No hele, tady si Call Me Maybe hraje na fuck komandéra. Hele, ukončíme to tamhle na tom, tady to je takový hezký. Jo. Je to cool, to je v tom komsku. Mhm. Jo, já jsem právě dostal level, takže to je ještě víc cool. Už jsem dostal asi 20. 80. level, takže už bych měl... Všichni se nám tady seřaděj. Jako, já bych měl teď už tak level 140, no, zhruba. Tak, ještě nám tady chybí Varzen. Ho. Wave. A nebo... Že bychom to dokončili, že bychom všichni tancovali? A nebo bow. Jo, napíšeme to. Všichni, dejte. Lomeno dance. Počkej. Lomeno dance. Dance. Dance extravaganza. Jo. Harlem shake! A Harlem Shake level 8, tyhle. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Doufám, že vás moc, že jste se moc rozhodli, že Koran byl jak světej. A pokud se vám teda video líbilo, dejte like, odběr. Pokud chcete připojit do naší gildy, napište mně nebo Koranovi. Jména budou v popisku videa. Odkaz na Koranův channel. Nebo i na můj, že jo? Protože to bude na obou kanálech. I na to video, bude taky v popisku videa. No a budeme se na vás těšit u dalších videí. Takže čau. Opa Koran style.